Spojené státy, Velká Británie, Izrael, Německo a Francie. To je výčet zemí, které mají oočkováno nejvíce lidí, alespoň první dávkou vakcíny proti COVID-19. A i když mohou být některé očkovací látky méně účinné proti různým variantám koronaviru, stále se zdá, že chrání před nejhoršími důsledky nemoci, tedy před vážným průběhem nebo smrtí. No a víc teď s Peterem Šebem z Laboratoře molekulární biologie bakteriálních patogenů Mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky. Dobré dopoledne vám přeju. Dobrý den. Francouzský zdravotnický úřad doporučil podávat jen jednu dávku vakcíny proti COVID-19 lidem, kteří nemoc už prodělali. Látka by měla hrát roli takzvaného boostru, čili podpory. Máme dostatek dat k tomu, aby se tato strategie dala aplikovat dál? Tak úplně dostatek dat není, ale z těch klinických studií, co se dělalo, tak se ukázalo, že ty lidi, kteří prodělali symptomatické onemocnění, tak pak na tu první dávku odpovídají poměrně dobře, mají vysoké hladiny protilátek, takže se dá předpokládat, že budou poměrně slušně chráněni. Za normální okolnosti by se samozřejmě muselo předem zjistit, kolik těch protilátek mají a pak by se rozhodovalo, jestli jim stačí jedna nebo dvě dávky, ale na to teďka není čas a teď jde o to dostat tu první dávku, pokud možno co nejrychleji do co největšího počtu lidí. A je dobrý důvod se domnívat, že u těch, co prodělali symptomatické onemocnění, že to bude dostatečné, že to bude fungovat. Velká Británie dokonce zvolila strategii oočkovat první dávkou co nejvíc lidí a posunout druhou dávku mnohem později, než na co byly vakcíny testované. Místo druhé dávky vakcíny po měsíci lidé dostanou druhou až po čtvrt roce. Jaká rizika sebou tento plán může nést? U ty vakcíny AstraZeneca to je asi jedno, protože tam se ukázalo, že ta druhá dávka tu imunitu příliš nezvyšuje, takže tam se nic nezmění. U těch vakcín mRNA, tam se o tom diskutuje, jestli to je rozumné to posouvat tak daleko, že tam ty protilátky poměrně rychle klesají po té první dávce a ten protokol byl schválený tak, aby se to očkovalo do 3-4 týdnů, ta druhá dávka. Nicméně zase jde o to samé, prostě dát první dávku co největšímu počtu lidí co nejrychleji, protože už ta první dávka významně chrání proti těžkému onemocnění, hospitalizaci a případnému úmrtí. A už ta první dávka hlavně taky snižuje tu pravděpodobnost, že se ty očkovaní lidi nakazí a že tu infekci někomu předají. To se snižuje skoro 3x, což má samozřejmě zásadní důsledek na šíření toho onemocnění, na to replikační číslo a na vůbec tlak na nemocnice a tak dále. Takže z tohoto pohledu je to rozumné. Samozřejmě určité riziko tam vzniká v tom, že když ty lidi nemají dostatečně vysokou hladinu imunity po té první dávce a nakazí se, tak se v nich může více replikovat ten virus na sliznici a případně může vznikat nějaký tlak na vývoj takových těch únikových variant, na které to očkování nebude tak účinné. No, ale tak to zatím přesně nevíme, jak to všechno bude. Asi je to rozumné opatření. Člověk, který onemocněl COVID-19, by měl mít po určitou dobu imunitu, uvádí se 3 až 6 měsíců. Po tuhle dobu by neměl znovu onemocnět, nicméně může být přenašečem nemoci. To se týká ostatně i očkovaných. Proč to tak je? No tak každý odpovídá jinak, že jo, závisí na tom, jakou hladinu imunity si potom očkování vytvoří a nebo potom onemocnění. Já si teda myslím, že ta imunita potrvá déle než 3 až 6 měsíců. Ta data, co se zveřejňují, tak ukazují, že to je minimálně 8 měsíců a u těch, co prodělali opravdu symptomatické onemocnění, tak si myslím, že ta imunita u naprosté většiny z nich bude velmi, velmi dobrá, ale ty viry, které nás teďka infikují, tyhle beta koronaviry, to jsou docela mazané viry, které mají několik různých mechanismů, jak potlačit tu obrany schopnost člověka na ty sliznici, takže to se tam uplatňuje taky a vidíte, že je řada lidí, kteří nemají vůbec žádný příznaky, jsou i super přenašeči, kteří nemají žádné příznaky a ty slizniční imunitě na nosohltanu, to je něco, co není úplně přesně dostatečně prozkoumané, takže úplně přesně nevíme, jak je vůbec možné, že člověk, který prodělal to onemocnění nebo byl očkovaný, u těch očkovaných to mu rozumíme, že se může nakazit, protože to se píchá do svalu a nevyvolává to slizniční imunitu, ale u těch, co to prodělali, tam by člověk čekal, že budou mít poměrně slušnou slizniční imunitu, ale ne vždycky to tak je. A existuje v současnosti nějaká metoda, byť třeba ve stádiu výzkumu, která by takovému přenosu uměla zabránit? Zatím je to jenom ty obecná opatření protiepidemická, to znamená respirátory, roušky, rozestupy, hygiena, případná karanténní opatření.
a podobně. Nic, co by se dalo nastříkat do krku, zatím moc neexistuje, nebo není ověřeno. Asi by pomáhalo třeba, kdyby ty lidi pravidelně kloktali, tomu se někteří posmívají, ale to by skutečně zřejmě fungovalo, kdyby třikrát denně nějakým roztokem, který inaktivuje ten virus, vykloktali a snížili tu virovou nálož, tak by se asi to šíření viru omezilo, ale to není úplně praktické, protože zase při tom vyplivování by se ten virus mohl šířit a podobně, takže je to trochu složité. Nejlepší jsou ty protiepidemické opatření, prostě snížení počtu kontaktů, nikam moc necourat, s nikým se moc nepotkávat, udržovat si rozestupy, hygienu a nosit respirátory a roušky určitě. Koronavirus mutuje přibližně 4x pomalej než například virus chřipky. Jak moc hrozí a co by se muselo změnit ve struktuře viru, aby vakcíny přestaly být účinné? Tak naštěstí se zdá, že to není tak úplně jednoduché, protože to očkování vyvolá takzvanou poliklonální odpověď, že to je sada protilátek proti různým místům na tom spike proteinu, v daném případě u těchto dosud používaných vakcín. A aby ten virus zmutoval tak, že žádná z těch protilátek nebude fungovat, nebo tam je několik povrchů, na které se můžou vázat takzvané neutralizující protilátky. Takže aby se v tom viru obměnily ty tři klíčové povrchy, které jsou potřeba pro funkci toho spike proteinu, tak to není tak úplně jednoduché. Takže naštěstí zatím dochází jenom k tomu, že se snižuje třeba účinnost těch očkovacích látek, ale ne, že by nechránili vůbec, oni zatím určitě chrání proti tomu těžkému onemocnění a případnému úmrtí. Z toho, co zatím víme o koronaviru, dá se čekat, že se lidé budou muset přeočkovávat v nějakých intervalech, tak jako je to například u chřipky? To zatím úplně nevíme. Uvidíme, jak rychle se ty různé varianty budou vyvíjet a jak účinné na ně ty současné vakcíny budou. Všichni ty výrobci pracují na inovovaných verzích proti těm novým variantám britským, jihoafrickým, brazilským. Takže až by se ukázalo, že to očkování neposkytuje dostatečnou ochranu, tak bude možno nasadit ty inovované vakcíny. Zatím to teda naštěstí se zdá, že to není nutné, ale jde o to samozřejmě dosáhnout co nejvyšší hladinu té imunity, aby replikace toho viru se snížila, omezila v populaci na maximum, aby opravdu těch případů bylo co nejméně, aby se to přestalo šířit. Takže je možné, že během několika měsíců regulátoři povolí nasazení těch inovaných verzí proti třeba britské variantě, která se rozšiřuje už i v Čechách a podobně. Říká Petr Šebo z Laboratoře molekulární biologie bakteriálních patogenů Mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky. Moc děkuju za rozhovor, hezký den přeju. Pěkný den, naschledanou.